Hele, a můžu se tě ještě zeptat? No a co? Máš rád hovna? Počkej, teď jsem tě nepochopil. Teď Jestli, jsem tě fakt nepochopil. jestli máš rád hovna. Jako sračky. No, Jo, ty jsi normální dig. Co jsi jako jezdák nemusím? hele, a můžu se tě ještě zeptat? No a co? Máš rád hovna? Počkej, teď jsem tě nepochopil. Teď Jestli, jsem tě fakt nepochopil. jestli máš rád hovna. Jako sračky. No, Jo, ty jsi normální dig. Co jsi jako jezdák nemusím? hele, a můžu se tě ještě zeptat? No a co? Máš rád hovna? Počkej, teď jsem tě nepochopil. Teď Jestli, jsem tě fakt nepochopil. jestli máš rád hovna. Jako sračky. No, Jo, ty jsi normální dig. Co jsi jako jezdák nemusím? hele, a můžu se tě ještě zeptat? No a co? Máš rád hovna? Počkej, teď jsem tě nepochopil. Teď Jestli, jsem tě fakt nepochopil. jestli máš rád hovna. Jako sračky. No, Jo, ty jsi normální dig. Co jsi jako jezdák nemusím? hele, a můžu se tě ještě zeptat? No a co? Máš rád hovna? Počkej, teď jsem tě nepochopil. Teď Jestli, jsem tě fakt nepochopil. jestli máš rád hovna. Jako sračky. No, Jo, ty jsi normální dig. Co jsi jako jezdák nemusím? hele, a můžu se tě ještě zeptat? No a co? Máš rád hovna? Počkej, teď jsem tě nepochopil. Teď Jestli, jsem tě fakt nepochopil. jestli máš rád hovna. Jako sračky. No, Jo, ty jsi normální dig. Co jsi jako jezdák nemusím? hele, a můžu se tě ještě zeptat? No a co? Máš rád hovna? Počkej, teď jsem tě nepochopil. Teď Jestli, jsem tě fakt nepochopil. jestli máš rád hovna. Jako sračky. No, Jo, ty jsi normální dig. Co jsi jako jezdák nemusím?